Už? Ježíši Kriste, ty jsi to rozjel? Jo. Ale já nic neslyším. Tak já bych začal tím, že dámy a pánové Tereza si dneska nepřipravila žádné otázky a teď narychlo to tady se pisuje. Lidé, já bych začal tím, že můj manžel si nepřipravil žádné otázky, ale kdo, kdo je jakoby moderátor? No, ty jsi moderátor, ne? Nebo ty, ty jsi moderátor, ne? Jsi <laughs> to zapnul? Já jsem tě utnul. <laughs> Taky. Chtěla bych ti říct, že. <laughs> ne, chtěla bych lidu říct, že máme trošku tady rozkol, protože máme problém. Protože máme podcast, ale ví, kdo jej moderuje. Já chci být dneska host, tak buď moderátor. Dobrý den, moje jméno je Mateáš Ramba a jsem dneska host Terezy Voříškové. <laughs> Terezy Ramba, pardon. Dobré ráno, dobrý večer, dobré odpoledne, dobré. Kdykoliv nás posloucháte, máme čaj s medem a s citronem. A teď si pustím znělku já. <laughs> to nebyla znělka, to byl smích. Matyáši, dneska mm, je takový den. Je taková nálada, kdybych se tě chtěla zeptat na otázku, která doufám, že ti nebude nepříjemná. Kdyby ti kdyby byla nepříjemná, nemusíš odpovídat. <laughs> to, byl, to byl takový vtípek pro mě. To byl vtípek, který jsem si sama vytvořila a sama jsem si ho užila. Um, Já je... chci jenom říct, že dneska je úplně jiná nálada než minule, protože minulé nás tady bylo opravdu hodně. Myslíš minule ten zmatek, kdy ano. jsme zapomněli nahrávat podcast a asi tři hodiny jsme kecali všichni nasáčkovaný v dětském pokojíčku, kde, o kterém Maruška prohlásila, že vypadá jako, že v něm nikdy nebylo dítě. čímž už měla pravdu, protože v něm moc není dítě, protože dítě u nás v posteli. Takže tam jsme všichni seděli na zemi v tom nejmenším pokoji u nás v bytě a pojídali jsme chlebíčky a palačinky, co moje máma připravila. A pak ty si řekl, že už bychom, protože Matyáš má takový dar, že když je v nejlepším návštěva, tak chce jít domů. <laughs> je to pravda, ne? <laughs> takže to byla tvoje odpověď. Dobře, dneska to bude, dámy a pánové, mnohem méně um, divoké než minule. <laughs> ne, ale uh, takže jsme tam byli všichni nasáčkovaní a pak ty si řekl, že už bychom teda měli jít na ten podcast. Nikomu se moc nechtělo, ale pak se to nějak rozjelo. Pak v jednu chvíli my jsme se shodli s Maruškou po telefonu, že si vlastně z toho vůbec nic nepamatujeme, protože to bylo tak masakrální zážitek. Ale teď máme tady nový podcast a není tady žádný host, takže si můžete krásně uvolebit. Teda je tady můj nejoblíbenější host, ale můj host je i můj moderátor a je to taky můj pán, takže můj host, můj pán, můj moderátor. Dobrý den. <laughs> Dobrý den, Matyáši. Včera jsem měla trošku krizi. Mm, jak jsi měla, si všimnul? A... Že jo. Ano. Měla jsem trošku krizi. Včera měla moje žena krizi. Ano. Já moc krize nemývám, jo. A včera byla. Chtěl si mě vzít na pivo? Mm, uh, to nevyšlo. To nevyšlo, protože jsme hledali dítě, to je jedno, o tom jindy. Ale uh, nevzal si mě na pivo, ale já jsem vlastně přemýšlela nad tím, jaký jsou takový jako uvolňovací techniky, které třeba. Že to bychom mohli probrat, že jsem si říkala, no. Takže co děláš, když máš krizi, jo, co třeba člověk, který já nevím, ho trápí práce nebo rodina nebo cokoliv, prostě jakákoliv taková menší depka, tak co pomáhá. A mohla bys začít ty, co si dělala včera. Nebo já ti vrátím toho švatrle kamaráde. Počkej, co, má, co mám, já začít, co pomáhá tobě teda na krizi, když máš trochu debku, že ti něco nejde. Já jako totiž mě pomáhá pokaždé nic jinýho, ale můžu říct, co mi pomohlo včera. Dobře, co ti pomohlo včera? Ale víš, že jsem, pak budu to chtít od tebe tu odpověď. Já jsem pokusil. lidu. <laughs> ne, tak já jsem včera měla takovou krizi, protože uh, zkouším nový představení, už to možná můžu i říct. Je to meda, je to meda na kampě, mm -hmm. strašně se na to těším um, a je to celý vlastně. A kdy to budeš rád? Budu to hrát až v srpnu, budu to hrát, mám premiéru až v srpnu. Pavla Beretová, která vlastně mě alternuje, tak bude hrát, myslím, že v červenci, celý, celý červenec, možná i červen a Um, my jsme v obě už strašně nervózní s protože je to prostě obrovská krásná role a je docela těžká. A o čem to představení je, promiň? Je to o medě mládkový, je to, jo, to jsem neřekla, to jsem mohla říct na začátku. Tak řekla si, že to jmenuje meda, ale tak. Mm, tak moje, moje moderátorské schopnosti prostě opravdu nejsou ještě vytuněné. Já vám musím říct, že já mám uh, jedna z mých nejbližších kamarádek, je vlastně moderátorka. <laughs> a tam mi vždycky řekly takový postřih, který jsou zajímaví a já se z toho snažím poučit, abyste věděli lidé, že já na tom taky pracuju. Jo, že taky se snažím zlepšit. Um, takže k medě jsem chtěla říct, že vlastně uh, zkoušíme teda medu na kampě a je to vlastně celý takový jako hrozně krásná záležitost, protože. A jsem o tom nechtěla mluvit, ale ty si to chceš rozmyslet, jo? No, já přemýšlím. Dobře. Stejně tě napráskám. <laughs> stejně tě naprázkám, čím mi relaxuješ. Um, ale chtěla jsem. Uh, řekni to, co jsi chtěla říct? Ne, pokračuj, pokračuj. Jo. A uh, je to hodně těžké to představení, ale uh, je tam prostě nádherný kolektiv, je to režiruje to Adelka Stodolová, vlastně, kterou ty moc dobře znáš, mm -hmm. protože jsi s ní už asi, asi pracoval víckrát. Um, je to takový celý, je to úplně jiný než třeba amerikánka, protože je to takový obraz jedné silné ženy. Je někdy udělaný, až bych řekl, skoro se nebála říct groteskně, tam hodně písniček, stepů, takových věcí. Je to hodně technicky náročný. Čemu se směješ? Takže se doma učíš uh, tančit, stepovat a zpívat? Co <laughs> jsi chtěla říct? Takže každé ráno můžem uh, s naším sluncem poslouchat... Uh... Pokus o step a pokus o zpět. Ne, lidi to krásně. To krásně, to krásně. Musím uznat, že ti to jde krásně. Nebo ty to víš, já vám to Opravdu řeknu. Se ne, já vám to řeknu. Já totiž pořád slunce miluje, když stepuju. Já vůbec neumím stepovat. Um, Deny Ratajský, což je můj učitel stepu pro toto představení, jako, který je neskutečně úžasný, hodný, skvělý, motivující učitel, tak ze mě nemůže, protože prostě, já jsem step nesnášela, prosím vás, už na škole. Step je strašně myšlenky ozní... Existuje to slovo? Myšlenky ozní? No, ale nevím, co tím myslíš. No, jakože u toho musíš... Matematická věc. Step není tanec. Prostě tanec má být tu wow, wow. ale step je prostě... Um... A ta špička něco tohle, má to rytmus, to je prostě hrůzný úplně. A to, co vám řeknu, je, že já už měsíc se snažím naučit dvě osmičky stepu. A Maty udělal to, že se podíval na to video, naučil se to během třeba čtyř minut, se naučil celý ten můj step, který já mám v podstatě v celém představení. A od té doby mě to denně učí. A je to docela frustrující záležitost, ale už, už se začínám fakt zlepšovat po asi měsíci. Ale slunce to úplně miluje a vždycky se na nás kouká a my tady to my děláme doma. Takže sice doleželo, doma netančí, vidíš, a to jsme jim neřekli, že my doma stepujeme. Jsme to zapomněli, no. No a pak my máme takový, já tam mám víc choreografií, všechny se je Matyáš naučil, i takový ty, <laughs> uh, jako co má, když pak je jako trošku taková, já nevím, jak to říct slušně. Jako... Sexy? No přesně, sexy. No tak um, i ty mě Matyáš učí, protože opravdu tanec, uh, Lenka Wagnerová sice ze mě vykřesala maximum, ale um, no nevadí. Chtěla jsem říct, že je to strašně náročná dole. A samozřejmě nevím, jestli jste někdy zkoušeli uh, se naučit dvě a půl hodiny textu ve chvíli, kdy vám dítě spí 20 minut denně. <laughs> A samozřejmě já ještě to mám tak, že když je slunce vzůru, tak se věnuju jemu, protože chci být hlavně dobrá máma. To je pro mě zásadní a hlavně mě to strašně baví, a takže většinou to dělám někdy po večerech, jako asi každá pracující maminka tohle zná, to nemusím říkat, takže v tom je to náročnější a včera to na mě prostě dolehlo. A Dolehlo to na mě taky z toho důvodu, že jsem měla prostorovou zkoušku první, což je to nejtěžší, protože herec přijde do divadla a vlastně poprvé stojí v tom prostoru. Tam je takový potůček, na který si musí dávat pozor, máte miliardy kostýmů. Co je? Nic, poslouchám. Tak a řekni, je to klidně ty? Ne, já poslouchám, pokračuji. Jo? A, a baví tě to, nebo mě zase vystříháš? Ne, baví mě to. <laughs> Klidně mě rovnou vystříhej mě online, to nemusíš vůbec pak stříhat. Ne, my, jsme to, my to vůbec vlastně nestříháme, vi? vlastně úplně minimálně. Podle mě jsme stříhali třeba i dva díly a to fakt jako trošku jenom. No, no jo, ale ty vlastně stříháš jenom začátky, když hrozně dlouho před znělkou, ale dovnitř do toho vůbec nezasahuješ. No dovnitř právě třeba dvakrát se mohu zasáhnout, a to bylo fakt jako. Já si myslím, že to asi lid slyší, že do toho nezasahujeme, <laughs> že to nejsou úplně profi, profi No a včera to tedy na mě dolehlo, to jsem vám chtěla říct, což já to velmi dobře znám, není mi 15, dělám tu práci strašně moc let a vím, že to takhle je. Takže jsem šla z té kampy procházkou domů a stalo se to, že jsem vlastně šla naproti babičce, která byla mojí mamce, která byla se sluncem. A měla jsem vlastně strašnou, nechci říct depku, protože to asi není depka, ale měla jsem takový splín z toho, že vlastně strašně jsem si přála jít na materskou a takovýhle myšlenky. <laughs> a Maty se mě snažil strašně krásně zachránit. Vzít na pivo? Vzít na pivo, ano. To je, tak, to je jeho relaxační technika. To je tvoje zvětšení problému. Uh, já jsem teda neměla pivo tak roka půl, takže si nevím, jak by se dopadlo. Možná to bylo dobře, že se nám to nepodařilo. Ale uh, nakonec chci říct, a to tady říkám už ano, deset minut, tak to je hrůza, omlouvám se vám, lidé, protože Maty to střídat nebude. Nakonec jsem upekla chleba. Zadělala jsem si na kvásek, který by vy... Ale pozor, já chci říct, že chleba ještě není hotový. <laughs> ale za to, teď budeš vypadat srandovně ty, protože každý ví. Já vám to řeknu takhle, jak to bylo. Já jsem si zadělala na ten chleba. Po třetí. Ano, A, aha, ano, <laughs> po třetí, je to pravda. A Maty řekl, e, počkej, ale jsem na ní zadělávala ráno. Ne. Jak to bylo? Ne, už včera. Včera v noci se na ní zadělávala. Včera v noci, ano. A, a říkala to jsem šlo, se... A pak prostě se tam nechala přes noc. Ne, ne, a ráno to, se ne ty si to pleteš. Bylo... Ne, já jsem totiž dělala kvas. To musíš nejdřív udělat no. rozkvas. Víš, no. to musíš, to je něco jiného. To ještě ah, není ten chleba. Tak, tak pak, já, dalo, jsem si to večer, já jsem večer udělala rozkvas. Každý, kdo trochu peče, tak ví. A druhý den ráno jsem si zadělala na chleba a říkám Matyášovi, Ašovi, jestli by si dal kaši z ovesných holoček. A on řekl, že by rád. A teď jsem za, jo, a zadělala jsem ráno na chleba. A on řekl, že by si rád dal už ten chleba. chleba. <laughs> Ale lásko, to všichni chápu. Prostě Matiáš si myslel, že ten chleba jako bude třeba hotový jako koláč, že prostě za půl hodiny bude, protože ho mám pěkně rozmazlenýho, toho muže. Ale každý, kdo peče, tak ví, chápeš, ten chleba trvá, kváskový chleba trvá upíc prostě třeba dva dny. To tak je, teď to musí být 14 hodin v lednici. Teď jenom pak jsem to dvakrát už překládala a teď to tam bude 14 hodin v lednici. Opravdu. Takže chleba bude vlastně dneska o půlnoci, takže jsem to načasovala úplně blbě, ale to nevadí. Takže jedna z mých relaxačních technik je vlastně rozkvas. To vám velice uh, doporučuji, to strašně funguje. A pak mám ještě jednu uvolňovací techniku, která je úplně skvělá. Že já vlastně já od, od nějakých od docela od ma, malička jako medituju tím, já bych nechtěla, aby meditace tady vyzněla jako nějaká spirituální čarodějnická věc. Já bych spíš tomu řekla, jako soustředím se. Jo, mm. aby lid nebyl vyděšený, že tady praktikujeme nějaký ty. Tak spíš je to takový hluboký soustředění. Myslím si, že k té herecké práci to patří jako se tak jako uklidnit. A uh, mám takovou meditaci, která strašně dobře funguje jako proti splínům. A tu meditaci moc nepraktikuju, ale vždycky, když mám splín, tak si řeknu, že tu meditaci budu praktikovat. A pak vždycky musím udělat prádlo a udělat večeři a pohrát si se sluncem. A furt do toho něco leze. A já se pořád uklidňuji tím, že přesně. Takže až... no, v... si pak dáš tu meditaci, no, až to bude dobrý. A to mě uklidňuje. No, vidíš? A to se mi stalo i včera. Že jsem si tak dlouho říkala, že si dám tu meditaci, až se ji nepotřebovala. A to bych chtěla lidu poradit. <laughs> co, to, co tam máš ty? Um... A dneska to musíš převzít ty. Já, já budu jen může... mluvit jenom o chlebu. <laughs> Ale máš pravdu, že i mě pomáhá, když je špatný den, dělat něco, na čím se jako nemusí přemýšlet, něco manuálního, co se furt dělá jako dokola stejně třeba. Ale já ti chci říct, že je tě napráska. <laughs> jako snažíš se na to jít sofistikovaně. Což znamená, že třeba trénink, akrobatický trénink je úplně ideální vlastně. Když máte blbý den. Láska, prostě ale každý jsi... není Magor jako ty, že se prostě pověsí Dobře, do tak... 6 metrů. A chápete, on může... relaxuje tím, že si totálně vyleje ty endorfíny. A prostě to by byl pak každý vyrelaxovaný. Jo, ale tak můžeš jít běhat, že jo. No, Třeba. můžeš, no, můžeš, taky můžeš jít meditovat, no. Taky můžeš tak. <laughs> <laughs> Takže těch věcí, co můžeš dělat, můžeš jít vyl, jako luxovat, vytírat cokoliv. Podle mě cokoliv, na čím nemusíš přemýšlet, a jenom to děláš, pomáhá. Měli bychom přiznat, že ani jeden z nás už opravdu hodně dlouho neluxoval. Já jsem luxoval. No, ale ne pro, Ty jsi luxoval, ale ne proto, aby si vyluxoval. Ty jsi luxoval, protože jsi naučil slunce uh, jako, jak, že, luxo, luxova, že lux má super zvuk, takže ho musíš pořád pouštět. Jo. Že jo? A to je trochu rozdíl. Takže ten lux stojí na místě a hučí, to není úplně luxování. Ale chápu tě, nevíš, že se kváskový chleba dělá dva dny, není problém, všechno dohodníme, máme na to celý život, několik životů. Uh, takže mě by zajímala nějaká tvoje konkrétní uvolňovací technika. No, tak uh, nejčastěji se tedy uvolňuju telefonem jsi... v ruce na záchodě. Ježíš, Maria to ne! To jsi to jsi Ne, ty se ty se tam chceš schovávat přede mnou a před sluncem. Ne, nejčastěji se uvolňuješ u střílečky. Trocha ticha z toho internetového prostoru. Ne, já si myslím, že každý, to musíme na sebe přiznat, že každý má nějaký takovýhle jako to. Takže ty tam máš PlayStation, jo. No, ale jak vidíš, tak jsem se k němu dlouho nedostal zase. No, jak vidíš, tak máš malý mimi, no. no. Já jsem si toho zdravší A třeba dřív, vzpomeň si, my, jsme si, my máme obrovský doma, na tady ty stěně. Máme vlastně. To je pětimetrový? Pětimetrový no, máme, plátno? Máme pětimetrový plátno a projektora. Poučili jsme si filmy. Poučili jsme si pořád filmy? No. A pořád jsme u toho jedli. Já jsem strašně vařila, pamatuješ? To paráda. A to, a to byla paráda. hodně dlouho, co jsme si pustili. Mm. A vždycky jsme si udělali třeba, pozvali jsme kámoši, udělali jsme si barbecue, ty hamburgery třeba, nebo nějaký hrozný. Mm, a ty. pak jsme koukali, pak jsme dělali maratony. A víš, co pamatuješ si třeba na ten nádherný film o tom horolescovi? A to s tím souvisí. Um, Myslíš ten dokument? Jo, Free Solo, myslím. Mm -hmm. Tak to je, podle mě, to je podle mě podobný blázen jako ty. On taky asi, když. No, já si myslím, potom že on, sklep... on je on největší blázen, podle mě. je blázen. On je větší blázen. On je větší blázen. To vám můžeme doporučit dokument Free Solo. To je opravdu nádherná věc, vzor. Ale my milujeme hory. Jestli milujete hory, tak si to určitě dejte, protože uh, je to vlastně o lezení bez bezjištění. Mm -hmm. A je to za prvý nádherný vizuálně, protože leze fakt neskutečný věci, co on tam přelezá v tom dokumentu. Já nevím, jak se vlastně jmenuje, ale to je to vlastně stěna, kterou snad nikdo nešel ještě bez, bez lana. Mm -hmm. šel ale to mětiška. po něm šel nějaký Čech, Aha. jsem slyšela. ale bohužel Neviš. nevím, jak se jmenuje, to mě mrzí, ráda bych ho zmínila, no. ale jste borec. Já chci teda říct, že vlastně z filmů jsme přešli na 20 minutový seriály, které <laughs> stihneme jednou za čas, vždycky hrendí, ale to znám pomůže. <laughs> ale mě to strašně dalo, protože já jsem neznala seriál Přátelé a to ty smě. To se vůbec neznala. Ano, zase se ukazuje, že jsem herečka, nezlávnit, dobře, ale takže, dámy a pánové, my teďka koukáme od první série na přátelé, většinou tak jeden díl za tři dny. A je to úplná bomba. Je to Já to úplně zbožňuju a strašně mě to baví, je to velká relaxace. Um, víš, co mě napadlo, že je teď, jak se koukám na slunce, tak mi přijde jako strašně krásný, že vlastně ty, když se dítě, tak vůbec nemáš stres, pokavať teda samozřejmě. Nežiješ v nějakém extrému a pokud tě nestresují rodiče, což si myslím, že se dost často bohužel děje. Ale pojďme teda brát tady ty děti, které jsou takový tlustější mazlíčci, jako třeba máme my. Takový, mm -hmm. takový ty nošený děti hodně. Takový ty rozmazlený děti. Tak ty je nemáš... stejný k... téma, jak minule? Ne, <laughs> ne, nebojte se, nebojte se, nebude tady lesana. Lesanu jsem um, nechala uh, v obýváku. <laughs> Teď jsem pobývá jako olala. A, takže tady ty tlustoučky malý budhy, myslím. A, kdy je takový jako první moment, jestli třeba si vzpomeneš, kdy jsi zažil jako stres? Jako dítě? No, jako dítě nebo na hranici puberty. Já si totiž, já jsem se na to vzpomněla, kdy jsem to zažila já. A kdy? Já jsem natáčela a byla jsem... Tak to už nebyla asi dítě, ne? Nebo kdy jsi poprvé natáčela? No asi ve 14 v 15. Aha, tak tak to, tak. Já to počítám ještě půberta. Mhm. Předtím stresy nepamatuju. Mhm. Pamatuju si jeden stres, ještě teď jsem si na to vzpomněla, když to řekl, že jsem, a to je taky takové přiznání, že jsem šla po ulici a dělala jsem že, jsem, že jsem si zlomila nohu, aby na mě počkali. A vím, že mi mamka řekla, že mi to hrozně hezky tehdy vysvětlila, že Jestli ještě to budu takhle lhát, tohle si vymýšlet, takže příště, když se mi něco třeba opravdu stane, tak nebudu stát vědět, že se mi to nestalo. A to si pamatuju, že mě jako, že to bylo takový, že jsem od té doby už to nikdy neudělala a že vlastně mhm. bylo pro mě stresující to poznání toho, že vlastně je opravdu důležitý v tomhle nelhat. Mhm. Já jsem si vybavil, možná byl ještě nějaký dřív, ale takový první opravdu jako velký stres, že jsem udělal něco, co jsem dělat neměl. Tak to byla nějaká třeba osmá třída na základce a vlastně my jsme s klukama nejdřív ze srandy šťouchali do sušenek a rozmačkávali jsme je vlastně v obchodě a odcházeli jsme a nekoupili jsme je. Ale vygradovalo to, že jsme se vlastně hecovali, kdo tu sušenku jako odnese bez zaplacení. A samozřejmě se za to za pár týdnů se na to přišlo, chytli nás, volali do školy, volali rodičům a to byl pro mě takový opravdu velký stres, že se stalo něco, co jsem jako přetáhnul. Já jsem si vzpomněla na další, jak jsi o tom mluvil. <laughs> jako můj nebo tvůj? Ne, můj. My jsme kouřili za školou. Cože? Jo. A já vy v devátý třídě. Mám se jít zbalit tohle. A, <laughs> a, nachytal nás uh, ředitel školy, což byl ale taťka vlastně dvou těch mých spolužeček. Mm. A on, oni to nezavolali našim. Ale ten měsíc, co jsem žila a každý den jsem trnula, že jim zavolá, tak to mě tak vytrestalo, že musím říct, že jsem jako nezačala ne, ne kouřit vlastně kvůli tomu, protože jsem si připravovala, co tomu tátovi s tou mámou řeknu, že vlastně to nebyla pravda, že jsem to jenom zkoušela, ale nechtěla jsem už jako lhát. A to docela nás vlastně vytrestal. To byl hrozně dobrý psychologický tak, že oni to na nás jako nenaprášili, ale vlastně jsem celou dobu čekala, že, že, že to řeknou rodičům. Mm -hmm. A pak jsem ještě přemýšlela, protože já jsem tancovala ve Valášku, což je dětský folklorní soubor, a že tam jsem už jako dítě občas měla stres toho publika. Já jsem na ní právě přemýšlela, jestli si pamatuju nějaký stres třeba ze závodů gymnastických. No tak to určitě ne. No, jako určitě ten den byl nějaký stres, nějaká nervozita, ale rozhodně to nebyl nějaký velký stres, který bych si jako zapamatoval, že by mě to trápilo. na jako mece. Ale ty jsi byl na docela dost vysoký úrovni v té gymnastice. No, dejme tomu, no. byly tady i lepší určitě. Vždycky jsou lepší. <laughs> vždycky jsou lepší a vždycky jsou i horší. Ale ty jsi před nějakýma důležitýma závodama se zranil, ne? No, v podstatě jo. Před... většinou, po... já jsem většinou mě potkal nějaké zranění vždycky před nějakým důležitým závodem. A to je psychosomatický. Je to možný, no. A <laughs> co, co jsi chtěl říct? Co jsi chtěl říct? <laughs> Yeah. A uh, před jakýma důležitými závodama jsi se zranil a jak? To já se omlouvám, ale já už to nepamatuju, jakoby, co přesně za závody to aha, bylo. Aha. Ale moje největší zranění z gymnastiky bylo, že jsem se namotal na hrazdu. Ne, to je, ale víte, co on, víte, já to, ty myslíš, že jsi namotal ruku, mm -hmm. jako když jsi se točil okolo té tyče. Mm -hmm tohle je ale hrůzně. Pak ti koukala kost. <laughs> ne, nekoukala, nekoukala. Koukala ti určitě kost, rozhodně ti ko Tak jak jsi to udělal? Jak tam máš jako omotanou ruku? Já to nechápu. No, ten, kdo tomu, ten rozumí gymnastice, tak to pochopí rychle. Mě, na gymnastiku používáme řemínky kožený, aby se na hrazdu a na kruhy. No. A ten řemínek tam má takový váleček kožený a ten váleček je přes tu hrazdu, takže ty mm -hmm. se nemusíš držet tak křečovitě, Abys nevy, abys, Ale nemůžeš se pustit. Můžeš se pustit. Můžeš se pustit. Ale když ten báleček dáš přes, tak ti to trošku pomáhá. Jo, takhle, ono ti, ano, ano. Je to takový jakoby háček, dejme tomu. Aha. No a já jsem ten den, takhle ty řemínky se opotřebovávají, oni se jakoby stenčují. A když už jsou hodně tenký, tak musíš si koupit nový. A já už jsem, nevím, jestli jsem měl moje starý, nebo jsem je už zahodil, že jsem potřeboval nový. Počul jsem si kamarádovi, ty byly o trochu větší. A tím pádem ten háček byl jakoby větší. A dělal jsem veletoče vpřed, což je, že se a to držíš... Veleto, veleto, se to se, se, držíš takhle pod matem za tu tyč. Já nevím, no. to bude pochopit z podcastu. Držíš se pod matem za tyč. No. seš Jsi rovnej jako pravítko a, točí to no. a točíš se kolem dokola. Přesně tak. A točíš se kolem dokola ty hrazdy jako ručička ano. Prostě vteřinová. Ne? No a takhle se točíš, pak se pustíš, když jsi nahoře, jakože ve stojce, tak se pustíš jednou rukou a děláš prvek, který, který se, jmenuje šamogin do obrácený. Šamogin do obrácený? Ša, šamugin, ano. Tož se šamogin, nebo. A co to je šamogin? To, je, to se jmenuje podle mě podle toho gymnasty a to se voto... Jo, to je gymnasta šamogin, jo, který no. dělá ve letoče. <laughs> no ne, ten další trik, no ten, pustíš se jednou rukou no. a obtočíš se kolem té druhé ruky, No. A vlastně se znova chytneš, to asi nepůjde pochopit. A držíš se takhle jako ve obráceném hmatu, jako kdyby byl malíkama, kdyby jsi uh, ruku malíčkama nahoru a chytnul se hrazdy. Tak to je šamugindo obrácený, ten trik. To no. jsem udělal a v tom no. děláš znova dál veletoče. Ale, no, te, je tě to tě se krádový, ale, to je A takže no. mám takhle obě ruce, dělám ten veletoč a protože jsem ho neudělal popravdě technicky úplně nejlíp, tak ten váleček no. se mi z, jako zamotal pod tu ruku ano. a ta ruka se v ten moment zastavila a přestala se točit. Ale já měl tu energii a pokračoval jsem dál a vlastně ta ruka stála. Já jsem se obtočil kolem té hrazdy jako do, dokola, ale ruka se nepohnula. Ah. Takže jsem si zlomil vlastně v obě dvě ty kosti. A tam máš tu jizvu z toho? Tam mám tu jizvu, no a nemohl jsem se v podstatě ani pustit. Musel přiběhnout kamarád, ten mě musel nazvednout za nohy a další kamarád mi musel odháknout tu ruku, protože já jsem se sám nemohl pustit, protože ta ruka tam byla jakoby zamotaná. A neměl jsem otevřenou zlomeninu, měl jsem teda rozstříčenou hodně tu kost, ta druhá byla jenom zlomená a ruku jsem měl tak jako do L. Jeď něco řeknu, já už jsem tuhle historku slyšel několikrát od tebe a několikrát od tvýho táty. Tvůj táta ji vypráví mnohem barvitěji, že Ale nikdy si mi neřekl veletoč a šamogyn, a to v životě už nezapomenu. Je, mě Míste, hla... že, uh, jsem už, no, No už umím ty taky tu terminologii, ale mně se hlavně líbí, že Ramba dělá veletoč. <laughs> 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 ale chci ti říct, že teď jsem to teprve opravdu pochopila, jak to bylo, protože ty mě vždycky odbědeš tím, že se ti tam omotala okolo toho ta ruka. Mně mm -hmm. to přijde ale... tady zdlouhavý, to někomu vysvětlit. No, ale no, to je jako zajímavý. Ale já rozumím gymnastice, protože vím, co to je šamogina a veletoč. Tyjo. No, jsi dělal nové šamogina a v šamoginovi si udělal veletoč a tam ti, se ti obmontala okolo toho řemínku ta ruka prostě. Hm. Protože byl trošku větší rozumím. No, no ale hm, teď, jsem, teď jsem to, jo, že to muselo zapývít šíleně bolet. Ani ne. Jak to? V tu chvíli jsem měl v sobě ten adrenalin. A jako na bolest si vůbec nepamatuju. Jediné, co si pamatuju, je, že mi brněly asi tři prsty hodně a necítil Aha, jsem. A to, to je nerv nějakej, ne? nějaký, ne? no ty kosti se dotýkaly nějakého nervu, takže z toho jsem měl jako strach, ale když mi tu ruku narovnali, tak to přestalo, bylo to super. Co si z toho pak ještě pamatuju, je při tom narovnávání, jak ty kosti o sebe jako břinkají. Ježíš, to si třeba ještě z toho pamatuju. Ale oni ti to pak nějak špatně... No, oni to zafi... jako narovnali to dobře, protože to zafixovali, takže já jsem pak vlastně tři měsíce chodil se sádrou úplně zbytečně, protože to nesrůstalo a když tak blbě, takže až po třech měsících jsem konečně narazil na doktora, který to uměl spravit a dostal jsem tam železnou destičku. Takže ti to znova zlomil? No, on to otevřel, zlomil, otevřel, oh. narovnal správně a dal tam železnou destičku, kterou to se šrouboval a pak vlastně už druhý den na to jsem mohl jet, to si pamatuju, že se střední, na vodák. No, na vodák si jel, ale šamoginou už si nedělal. Šamoginou už jsem nedělal, <laughs> Takhle naše dítě nebude chodit na gymnastiku. <laughs> to je náš věčný spor. Já vysvětlím lidů, že to je náš věčný spor. Prostě za prvý jako tak takhle. Holčičkám bych to už vůbec nedoporučovala, protože se mi nelíbí, jak se jedná v gymnastice k těm mm, mm -hmm. holčičkám malým. A chlapečku bych to taky nedoporučovala, protože prostě to je strašný drill a já sama teda jsem chodila taky o tří let do Valášku. No, vidíš. Jaj, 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 jak? to bylo možná ne... to Black to nebyl Valášek, nebo jak je to? Ne, to, byla, to byl, to byl Valášek hodně. Jaj! <laughs> Ale uh, tam jsme nemuseli dělat čamoginy a nebo nám ruce okolo hrast. Takže hm, to bych, to bych uh, chtěla takhle vyloučit, tady rovnou. Takhle v podcastu prostě se můžeme dohodnout díky, že se mnou souhlasíš. To no, probereme všechno. <laughs> Je nějaká věc, po který vyloženě toužíš z dětství, že by si, si chtěl zopakovat? Jako... Jako třeba šamogin. <laughs> Teď jsem to slovo se naučila. No, a budu ho pořád jen. používat. Musím říct, že jsem už několikrát měl sen, uh -huh. že jsem na gymnastice cvičím uh -huh. a vlastně to tělo nedokáže udělat ty věci tak, jak je dělalo dřív. A vlastně mě to hrozně štve. Víš, že jakoby ta hlava si to pamatuje, mm -hmm. ale to tělo si to taky pamatuje, ale už není tak silný a tak pružný, aby to zvládlo. A to bude horší a horší. A, a ne nebyl to vlastně jenom sen, i teďka, když třeba cvičíme uh, s luzrama, a někdy cvičíme vlastně v gymnastické tělocvičně a jsem tam si něco jako, nebo ne, zopakuju, ale prostě dělám, vlezu na ty nářadí, na kterých jsem dřív cvičil, mm. tak cítím, že mě to tělo vlastně jako neposlouchá no, a je to dost depresivní teda. To musí být strašný. Ale já mám třeba taky, já jsem zjistila, že mám strašnou chuť si zatancovat třeba čardáš, nebo vynést morenu, nebo postavit si domeček v lese. Teď, jak jsme byli v Krkonoších, tak tam mm -hmm. plně ty mechy. Já se vlastně, nemůžu toho nabažit, toho lesa, nemůžu se dočkat toho, až tam někde najdu nějaký skřítky. <laughs> tak a ty jsi hrozně zaměřený na výkon, nepřijde ti. Na, ne, není něco, po čem toužíš z dětství jako něco jako, co by nebylo výkonnostního, něco radostného. <laughs> to bylo <podloží> nový ticho. <laughs> To je dobře, no, trochu ticha do toho internetového prostoru. Já vlastně nevím. Nevím ani, kolik si toho z dětství opravdu pamatuju. Protože mm -hmm. jakoby já jsem, mě ta gymnastika bavila. Já jsem tam nechodil, že bych mm -hmm. musel. Já jsem si to tam užíval. Zároveň to byl takový jakoby drill pravidelný, že ty dny byly dost jako podobný a stejný, mm -hmm. Že to byla vlastně škola gymnastika domů, mm -hmm. nebo školka gymnastika domů. Je školka, gymnastika, no, to je hrozný. Ale ten kolektiv tam školka, a ty Školka, šamogin. ne, ale ten kolektiv tam byl prostě super a jako my jsme se měli rádi, bavili jsme se, dělali jsme blbosti. A ty jsi měl toho skvělého trenéra hlavně, tak to je asi důležitý, že jo, mít prostě dobrýho Kdybylo, trenéra. Jako teď zpětně, ale je to zaměřený na výkon, mm -hmm. rozhodně byly momenty, kdy jsem to flákal na gymnastice, který mě teďka mrzí, protože si myslím, že kdybych vlastně jako ten moment zabral, tak jsem to mohl dotáhnout dál. A nebo se mohl ještě víc zranit. A nebo jsem se mohl ještě víc zranit. Ano. Já si myslím, že v Čechách si to moc, co se týče tvýho oboru, dál dotáhnout nemoh. Moh. Nemoh. Já jsem na olympiádě nebyl. Jo, takhle. No, tak to jo. já jsem teď mluvila o akrobaci a ty mluvíš o... A to vy ta akrobacie přijde jako podřadná? Mně přijde to taková nadstavba, jako, protože je to mnohem složitější, protože ta gymnastika jako je cvičení. No. Ale ta akrobace, no. tam už máš k tomu herectví, performování. Když se na to podíváš najeviště, tak je to určitě. Je nadstavba přece. Je to určitě nadstavba. Na druhou stranu, se týče jako techniky a toho no. fyzičná, tak gymnastika je náročnější. No to máš trošku jako třeba ruský a evropský balet. Ano. Rus, rusáci Nebo, prostě no asi, ano. jsou vydřený a jedou tam úplně. Ale zase je ta v tom života. Víš, že možná to, co děláte vy, je vlastně živý umění. Jako mě to rozhodně vyhovuje a chtěl bych pokračovat tady tím směrem, spíš do toho stávat víc toho umění a tu akrobaci využívat vlastně ne pro cvičení, ale pro to umění. To si říkají hezky, to, oh, to je hezká definice. No, protože to najednou pak bude pohybový divadlo a nebude to uh -huh. vlastně jako cvičení. Ano. No. Ať se jsem ze tě chtěla zeptat, jo. To je moje oblíbená otázka. Na terka nám pořídila židli s kolečkama a já tady narážím, že to To by se pořídila židli s kolečkama. To je výborná, ne? Je super. Jsme koupili v bazaru, nejím strašně ráda. Je to od takové české nádherné značky. Ale je z bazaru, takže o to větší byla radost doma. Co bys dělal, kdyby si byl, jak bys chtěl bohatý, kdybys mohl úplně cokoliv? <laughs> to je docela těžká otázka. Co bych dělal? Jako, jak by, jak vypadal můj den, jo? Ne, co by si prostě o čem bys, já třeba bych kupovala lesy, to vím určitě, kupovala, ne, kupovala, bych pralesy a kupovala bych i český lesy a kdybych byla fakt hodně, hodně bohatá, tak bych udělala výzkum na vymícení kukrovce třeba. Pak bych Je si pravda? pořídila určitě dům u někde u oceánu, promiň, promiň. No povídej, povídej. Promiň, povídej. No, ne, ta první myšlenka se mi hodně líbí, že když jsme byli na dovolené v Peru, tak jsme řešili, že bychom příště jeli uh, vlastně ještě níž. To je pravda. A, a jak jsme jmenuje ta stezka? Um, ty myslíš tu dlouhou stezku? No. Z Mexika do... Uh, ne. Ty já... Ne. Tak co ne, No, uh, Přišli jsme na to... Myslíš při... Peru přímo? No a pod Peru je? Neptej se mě na tohle. Lásko, <laughs> podívej se na máme mapu. Znáš mě. Já netrefím ani domů. Poletej. Patagonie, pardon. Jsem jo, počkej, ty myslíš tudle? ano, no, a to ale je to jsi... musíme udělat. No a tam... To je moje vysněná ale destinace. Pro ale já Patagonii zbožňu, to jsem měl vůbec říkat. No, ale to byl nějaký bohatý američan, ne? který skupoval uh, ty hory tam a ty přírodní to rezervace. To jsem na zapomněl. A vytvořil ano. z toho právě úplně nádhernou stezku. Tak to, to, by se mi třeba líbilo. Kdybych byl hodně bohatý, zkoupit nějakou část země, kterou bych pak vlastně jako otevřel turistům, ale chránil před nějakým... Ale jakým turistům, že jo? Ano. Spíš jako chodcům, spíš jo, jako by to poutníkům. To jako... Ano, nebyl no. by to turismus Praha, ale turismus poutníci, no, to jsem to tady vysvětlil. To je Mě, to... Mě to přivádí na myšlenku, co říkáš, že vlastně, jak jsme se bavili na začátku o tom, jak být jako v pohodě, jak být, uh, o těch uvolňovacích technikách, že možná to, co je důležité, abys byl v životě šťastný, je mít sny, mít pořád sny. Pořád hledat to, co tě baví? Mm -hmm. ty smích? <laughs> je to smích? Je to smích. smích, smích. To, je, ty to mám radost. To, to třeba mě dělá šťastnou. Smích našeho dítěte. <laughs> takže mít sny a. Já myslím, že to je jako životní úděl, ne? hledat furt to, co tě baví, a jít si zatím. A Já si myslím, že už to spousta lidí nemá. A učit se. Já jsem někde slyšel, že člověk je jako předurčen k tomu, aby se celý život něco učil. Že se dokáže celý život něco učit. Že jedno jestli je mu je 10 nebo 70, to je krásný. Ale dokáže se furt něco učit. Samozřejmě, v 70 je, to jde asi hůř. Mm -hmm. Ale furt je to, co furt jsou věci, které se můžeš naučit, které to tělo jako zvládne i ta mysl. Takže člověk se může celý život něco učit. To je strašně krásné. To je hrozně důležitý. Možná pak totiž, když se ti ty sny všechny splnějí příliš brzo, a ty nejseš taková bezedná nádoba, že by jich měl uh, schovaných víc, tak. Uh, to je to, co tě pak vlastně utlumí, protože nemáš ten, ten cíl, takže mít, mít sny vlastně. A teď, jak jsi říkal o té Patagonii, tak po dlouhé době ve mně třeba zarezanovalo to cestování. Mm. Protože teď ze sluncem vůbec nemám potřebu kamkoliv jako jezdit. Ale teď, jak jsi to řekl, tak jsem si představila ty fotky. A on to tam hrozně řeže. <laughs> <To je. laughs> tak jsem si představila ty fotky, které jsem měla vysněný, mám v hlavě prostě vyfocený a takže schání karavan. a já půjdu s karavanem a ty budeš čapat? Takhle, jak to bylo domluvené na ten Pacific Crest Přesně. A takže... Jo, pak mám pro tebe důležitou otázku, hodně důležitou. Ana nebo Elza? <laughs> Protože já jsem Ana. Ne, chtěla jsem se s sebou domluvit. Jaká je tvoje, jaký je tvoje pohádkový alter ego? Já se nemůžu soustředit. Já taky dobře. že Sůňčko se tam strašně směje. Jo. Pohádkový alter ego. Jo. Já ti nechci napovídat. Jo, pozor, nejmáváš tušku, tak samozřejmě Spider-Man. Jo, je to tuška se spider kterou ti mávám před uh, obličejem. To je pohádkový alter ego? Ano. Princezna Ano. Tak to těžko. No tak to určitě. Tak to těžko. Já jsem princezna Ano. Možná, tak ten sně... Wait Možná pak tak ten sněhulák ne. Jak ne, já nejsem ten sněhulák, ale ty mě vidíš jako toho sněhuláka. Tak já tebe vidím jako <laughs> no, vědě, toho. Já jak tě vidím jako toho sněhuláka, ale v té dvojce, víš, <laughs> <laughs> si koubory... děláš sradu. Já tě vidím jako toho krásného prince, a kdyby jsi mě na to zeptal, tak já bych ti řekla, že ty jsi ten hodný, co se pak stane princ. A ty mě, tak to bych taky řekla ti, že jsi Sven. Tven... Sven se jmenuje, ne, sven se jmenuje ty, ty, ten. Sven jmenuje ten. Aha, sakra. Sven se jmenuje ten oslík, ne? Asi jo. To bylo mimochodem první rande po porodu, na který jsi mě vzal, viť, na My tuhle jsme, pohádku. Ano. Ta mi hodně, hodně pomohla. Uh, myslíš si, že lze vychovat člověka tak, aby byl šťastný? <laughs> ano. <laughs> Myslím si, že to je těžký, mm. ale jde to. Doufám. Věřím v to. Je to můj sen. Můj to je taky sen. A myslíš si, že uh, já třeba někdy mám úplný strach, protože třeba včera, když jsem dělala ten chleba, tak jsem cítila takový štěstí z toho chleba a měla jsem pocit, že vlastně zaděl, ne zadělávám, že to by zůstaly v tom chlebu, ale že vlastně zdělávám ty starosti tou prací, tím obracením toho chleba. A pak je hrozně hezký u toho procesu dělání toho chleba to čekání na to, jestli ti vykyne po prvý a po druhý a po třetí. Je pak to překládání a pak ho budeme jíst dneska večer, že jo? Wow, to je zábava. <laughs> Nech to. Počkej, já chci... Budu si hrozně... taky upít z chleba. Můžeš, budu hrozně se na něj těšit. Ale jednou až tě udělím v kuchyni a budeš vařit něco jiného než svůj oblíbený recept italské špagety, který spočívá v tom, že Matyáš vezme špagety, suché špagety, vážený lidé. A... Dá se v A do těch supi... suchých špaget dá nakrájená rajčata syrová. A italské koření a to je všechno. To je všechno. Přitom já jsem proti směsím koření, ale dobře. Co jsem to chtěla říct? Já jsem se urazil. Jo, ten chleba. Ty jsi se urazil. Nejsou vynikající ty V devátém měsíci a v šesti nedělí jsem za ně byla vděčná. Teď už zase budu radši vařit. Já. A ještě umím namazat rohlíky, dobře. A výborně umíš. No. A třeba s tou čokoládovou pomazánkou, to umíš výborně. Čokoládovou pomazánku. No, ale dáváš hodně. málo teda, na, na můj vkus. Um, nevíš, co jsem chtěla říct? Jo, s tím chlebem. Že vlastně mám někdy takový pocit štěstí, který jsem třeba měla s váma, když jsem vás viděla, jak si hrajete a jak já do toho můžu dělat ten chleba. Že se někdy úplně bojím, aby to jako... Neskončilo? No, aby to jako někam neuteklo. Ale pak si říkám, že vlastně to štěstí je opravdu na druhé straně strachu. Že to štěstí je práce. Že to štěstí je... To není tak, že ty si řekneš, ach jo, já bych chtěl být šťastný. Ty prostě... Musíš Musím žít a... A vlastně udělat všechno no. pro to, abys byl šťastný. Souhlas? Třeba upít z chleba nebo postavit zeď. Což prostě. To je písnička, ne? Ano, mých hrdinů, pana o. Svědáka Svěráka a pana Uhlíře. Tak dneska jsme měli takový pohádkový díl. No. Já si myslím, že půjdeme. Co, si jsi chtěl si k tomu něco dělat? Jo, jo, já bych příště chtěl mít ty témata dopředu. Teď máme perfektní témata, já to mám tady napsaný v novém bločku, který jsem dostala od Marušky a to pro mě hodně důležitý, protože jsem si půjčila tvůj Spidermanovskou tušku a použila jsem poprvé svůj nový blok, kde jsem si napsala host číslo sedm a, a A, pak poznámky. A líbí se mi, že nejvíc, když se na ty poznámky podívám, tak z toho vychází mít sny. A to se mi líbí. A koliká je to tvůj blok? <laughs> ano, mám ráda bločky. A tenhle je nejhezčí určitě. Tenhle je od Marušky, takže je ze srdce. A mám jich hodně popsaných a hodně prázdných, takže mi Maty i zakázal nakupovat další bročky. A jsem z toho smutná a často se mi stane, že vidím bloček, který je krásný a nekoupím si ho, protože mám doma zákaz. Takhle já jsem poslušná. Jdem si dopít ten čaj s citronem, vymyslet jdem další pohádku. Vás moc zdravíme, posíláme vám spoustu lásky, spoustu štěstí. Bojujte za to, jestli se vám děje něco. chleba náročný, náročnýho, tak se držte a věřte, že láska je. Láska je. Ty, ty, ty